Ino, mozrahe bor! Hej, můj jungler hledá, kde je mid, aby mi mohl ganknout konečně. Po těch 12 minutách, co mě perva pušuje k sedat. A šel ke svému premiérovi na botlane. To jsou prostě moji teammatei. OK. What? Tak to je jiný boomer. To byl Cloud? Potřebuješ tomu něco dodávat, nebo ti to takhle stačí, jako? Kde? Je to... Ty jsi Cloud. Já se opoštění, že jenom to, tak já, jak to vidím na streamu, tak já to řeknu až potom, že? Jsem mohl chutnout, my bad. Co ty jsme zabili? Ej, či jenom? Nemáječko, nemáječko! Nice, let's go. Let's go. Pojď, hrozně jsem chtěl tu pentu, hrozně. OK. 303 tisíc lidí v ČR má legálně drženou zbraň. No 303 tisíc je... 3%. Což jsem vypočítal velice jednoduše, a to sice, že... 1% je 100 tisíc. Ano. A půjdem in? Asi můžem, hele. Podle mě můžem, no. Mám double za vteřinu. Má bone plate. Mám díl ještě? Pojď mám díl? Můžeš fightit podle mě, můžeš fightit. Já jsem odsal. Heal. Není problém. Pojď mám díl ještě jeden. Nice. Dobrý, pok. Já jsem to hrál na to, že neměla vizi, víš, na mě. Proto jsem chodil do těch. Jo. Byl mi jinak asi obejít zakovat. Já to teď jako zkusím rushnout schválně. Ty jsi to nerushnout minule? Ne, já jsem poslal bodky. Je tak, to se stavíš až potom, no. Ty jsi to prostě rushuje úplně jako první. Skoč. A na dojdeš, ale nazdar. Já jsem Pepek, ano. Seš? Nevím, co se staví. Je to tak. Jak panus? Jo, panus dělá strážníka. Ale to je zajímavý, tyhle, že prostě je policajt a je challenger. Ano. Asi budu muset zabít tu soraku a první. Já šádu pro vizi. Moc nebudu lhát. Level 4, až to bych in. Vezmu kontrolku, ještě tuhle bardu bych vzal. Nemám bonfly. Nechoď. Co dělají děpky, kurva? Co moc dobrý. Kamo, oni používají mozek? Co má elu? Tebe, vypadá to tak. Hello there. Beru zpět. Right clicky za tohohle čempa neumím. To úplně zapomeneš, jak hraješ tu umy. Jo, podle tvá, když hraješ roku kusy umy, tak pak ani neumíš chodit v lolku. To neumím, no. Už teď to neumím. Může mít, já mám heal? Já to můžu tanknout. To je malfight? Tak ten se toho nebojí, ty pičo. Teda malfight, Maokai, kurva. To vypadá stejně, kurva, malfight, Maokai, Horn. Prostě tank asasiní. Je to tak? Mám manamune, 6. minutě mám manamune. Nice, Polka. Teďka, boom. Recall, když jsem invisible. Je to velice jednoduchý, dáte kvěčko a na to pak dáte recall. Pak vás nevidí. A můžete recallnout naprosto bezpečí. Fakt? Ale kámo, já se vsadím, že minimálně jeden člověk to tady neznal. A teďka to ví. Čili? Je, teďka jako... No, renávko je, actually. Tak... No do prdele. Tak to bude zajímavý aspoň. To bude zajímavý aspoň. Teď nebude moc hrát úplně na sebe, bude muset to trochu... Jako pozor, že ta Soraka je a Jinx je takový... Můžem tu Soraku. Soraku. Jo. Oh shit. Aha. Čekal jsem za něj jeden kill. Dobrý. Co ti? Neumím klikat už, jsem to zapomněl. Do píči. Tak to je docela vajzno, o kurva. 4-0, je Karim. Tohle bude těžká hra. Bude, no. Ten tam nemůže to hrát takhle dobře, ale. Ale má level 5 teda, no. To nebude zasát. Jo, ona jíký. Té kurva, koní se na ní. Ale stakuj, musíme to dostakovat. Takový nejde bych vám permu, ale IP. A ne těm, co jsou toxic. Těm, co jsou toxic, ok, dej jim permu na chat, ale ne na hru. Dej permu do hry těm, co kazí hru, ne těm, co kazí chat. Docela jednoduchý. Tohle to je piči, tohle. Kdybych to na opačně jenom, že já mám 0 attack speed, kurva, protože jdou posraný moje manamune.
to je v píči, ty vole, kámo, to je v píči. To bude nějak. Musíme jenom víc setupovat vizi, no. To je v prdeli, kurva, tohle. Tohle je docela v hajzu, kurva. Jak máš pocity z této hry? Mám šestku. Nějak bude, jakoby, to musím věřit, mě strašně ty dobrý čempy, no. Hele, potřebujem na mě dostat ještě ten druhý item potom. Potřebujem Ardent a ten druhý item, abych ti mohl zrušit CC. Jo. A bude to zahrát. Ty potřebuješ hlavně vždycky co nejvíc auta takovat, abys mohl mít, abys stakoval tu manamu, no. A jim se, šéfe. No když tak dáš to kvěčko, tak musí pak rychle stoupit, okay, protože do toho půjde pát. Já vím, můžu to potankovat takhle potom někdy, no. Hele, teď on to olendám. Na tu wavku, co oni se vytáhnou, máme vizi. Když přes kvěčko, tak to musíme to... Svonaka nemá flash, oni ví, co se neudělá. Tak půjdem do midu příště. A příště, až to napušem. Pojď, pojď. No, nice. Oh, let's go, přežil jsi. On na ní byl shutdown dokonce. Pozor. Pojďme, netrefí nějaký silver do strany. Do píči. Tady máme exhaust. Aha. Je mu ten exhaust? Aha. Dostal exhaust. On prostě zautil do píče, když mám 0 HP, kámo. Jsem přežil. To je pohoda. No, tak to je pohoda. Hele, příště až napušem waveku, půjdem do midu. To nebudou čekat. A oni budou hrát safe, takže ani nenapušou tu waveku na botu. Protože se budou bát, že tam jsme. Asi jo, no. Že jdem na bot? Ne, jdem na bot? Já prostě taká na midru. Nebo jo, kamo, ale jo, jako... Jo, sloupuše se to do nás. To ty píč, my jsme docela v prdeli tuhle hru. Jako solidně v prdeli. Tak pojď kvěčko. Jdeme kvěčko z dálky, ok, on tě uvidí. Jo, neboj. Já budu ještě za ním možná, to je lepší. Jo. A mi to nesebere. To je píča skurná pojebaná, že bych jenom zajebal lopatou skurnou po hlavě. Je tady jungler v tom případě. Je tady kontrolka. To nejde. Když napušem tuhle waveku, napušem... Že oni... Čekal jsem si s tím Ečkem, no. Jo, to bylo pěkně. Ale oni doteď hrajou safe jak idioti a... Nevím, to jsou nějaký trošičku... Jak se říct? Pane, ty mi dáš Ardent jenom tím, že na mě skočíš, že to? Jo, dá ti to shot přes hire, došlo mi to, ne, tak jsem to udělal. Takže počkej, až to vyprší a pak dát heal, abych měl znal Ardent. Je tady Hekarim? A on má jenom 6-0-4, víš? On mu dát EBEčko, ten nemá OK. No, 9 jsem dostal, let's go. Nice. Heal. Nemá flash, ten zhrad, nemá flash. To bere ta Oriana. Teda je úplně k hovnu, no. A tak ať se nabídne. Nemá ten toho pomoct taky, ale... Já nechci, aby někde nebyla spodnej. Mám exhaust, máš flash, pro jistotu, jako musíme to zabít, to jakoby... A není 400 to. Jo, to se nejde dávat, co ho dalo. Vlastně. On se nevšimne, jakoby, on nemá... Nedá je ulti ještě, až na mě skočí, okej? Okay? Nepomně, ani nebude tisnout. Okej, okay, teď. Ty píčo, kámo, ale co to? Kurva. Ten shield zmizel docela, co se. Jako ty pičo. Protože ten týpek má 4-0 a nemá doslova žádný item. Ale mám ten item, co nám dost pomůže na, ten, na to zrušení CC. Jo. Pak už to záleží na tobě, abys to pěkně načasoval. Jo, jelikož nemusím klikat, tak to snad zahraju. Jo, a musíme 4000. Jo, resetnul bych to. Aha! Oh. Já jsem měl flash, ale ty pičo, kamo, what? No, mám jsem moment speed s Rikou a ještě moment speed z toho posledního vole, že byl no. Já jsem se ani nevšiml, a i kdybychom si všimli, tak to nepomůže. Já jsem si vyšel, že tam jakoby tady dává jet. Ok, nice, tam má ok. Ta Oriana nevydá pozitivní IQ, tak... Ale actually dává damage, ty vole, aspoň. Pojď, okay. Jaký to je hrát si umě, kterou hraje kluk? Nevím, prostě stejný, jako kdyby tě kluk použil péru. Prostě jo, furt to jakoby, to je jedno, jestli ta holka je klučičí nebo holčičí, že jo, ale víš, že by tě zlo mamka nepochválila. Takhle bych to nazval. No, to je ono. A tak je počít jenom majstrým snipeu. Ne, oni prostě se bojí strašně. Aha! Asi se fakt bojí, no? Bojí, no. Jsem mohl chultnout, my bad. Co jsme zabili. Nemá ječko, nemá ječko? Nice, let's go.
Let's go. Půjde hrozně jsem chtěl tu pentu, hrozně. Ten má já tak spíněla docela seré, já s tím vůbec nemůžu kajtit, nebo můžu, ale je to hrozně těžký. Hop, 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 na mě, na mě. Nehoď vůbec za nikoho jinýho. O ne, tak to je turbo in, to je turbo. Oho, oni grupujou. Oni grupnuli. Ježel bys tomu, Georgi? Vole, Franta, já nevím, kámo. Jako bez ví, co to znamená, to tvoje slovo. No tady... oni prostě viděli traka, tak tam běželi, piť. Asi jo, tyhle prostě se objevili na té mapě. Jsou naprogramovaní jako boti. Je to tak. Dobrý, dobrý, dobrý. Nemůžu zrušit CC, ale to nevadí. Mám heal, když tak? Nice. To je docela OP, no? Takže ještě to nám nastakovaný, bude až teď. Boom! Let's go! Strašně moc damage, ty vole, strašně moc damage. Ono ti to i předtím, než to nastakuješ, dává mrtě AD. Jdu tam. Ale opatrně, okej, musíme počkat na správnou chvíli. Oni tě vidějí tady. Stejně, oni tě viděli už. Můžu zrušit CC, je. Ruší si! Ruší si! Já jsem ho zrušil. Kurva. Ty ten Jax má Gunblade. Jo, ten Jax má Gunblade. A díky bohu. Jaha, oni dávají barona ve dvou. Jsme si trochu nevšimli. Počkej, oni mají jako ve dvou barona. Ti jsou podfíděný. Oni mají 0-2 a 0-4 a na ve dvou barona. Co to dopí? To jsou koleři z vestu tohle. To pak někdo řekl, že Maokai není broken, když si 0-2 Maokai dá solo barona skoro. Asi nováček. Vítej na této platformě Twitch.tv Emote. Já už jsem ti to zrušil, ty vole. Dřív než to flashnul, jsem to zrušil. Penta, penta! Low quadra! On to přežije ještě. Topí. Máš 26 ze 30 kg v našem týmu, by the way. Já to nebudu rušit. Jo, jo. Zrušil jsem to, zrušil jsem to. Druhá, týhle hře. Okej. Okay. Přes bot můžeme endovat. Give me the fucking penta. Aaaa! Oh, nic. Já jsem ti by the way dával 70 AD. 70 AD je strašně moc.